Nechat zde, tak je tohle CPU. Takže tady máme předproduční verzi operačního systému Windows Mobile 7. Tady vidíte hlavní nabídku, tvořenou několika panely. Tady jsou vidět kontakty, poslední uskutečněné hovory, všechny kontakty a potom výpis ze sociálních sítí statusů. Myslím, že ty přechody jsou velice plynulé a to rozhraní vypadá celkem přátelsky. Opět jsme v hlavní nabídce, jak se nám spustí obrázky. Tady je možné prohlížet celou galerii, oblíbené obrázky a případně fotografie z Facebooku. Samozřejmě lze obrázky komentovat, nahrávat nové fotografie a dále s nimi sociálně žít. Tady je potom přehled fotografií ze zařízení, včetně fotografií, které jsou právě stahovány z Facebooku. Tak, a ještě se podíváme na službu Xbox Live. Zde jsou některé kolekce her a napojení na profil Xbox Live, což bude velice populární v Americe, i když u nás to je také. Můžete přizvávat se své přátelé na souboje her Xboxu a víc o informací o tom Microsoft poví až později. Tak a poslední věc je přehrávač Zoom, který přehrává video a hudbu. Vlastně to prostředí je kompletně stejné jako na přehrávači Zoom. Je zde možnost synchronizace přes Wi-Fi a to